Ten nejlepší den vám přeji. Sledujete televizi Barrandov a začíná soutěžní hra s názvem Šťastná sedmička. Věřím, že nás nemusím představovat, že se všichni velice dobře známe a že se těšíte na další vydání vašeho oblíbeného soutěžního pořadu. Tak pojďme na to. Jistě víte, že na začátku vždycky pouštím jedno číslo, které se týká hodnoty té částky, o kterou se hraje na konci. Je to jackpot a ten má dnes hodnotu 9777 korun českých. Ano, jsme šťastná sedmička, teď mi dovolte, abych představil naše dnešní soutěžící. Začnu u pana Miroslava, mladý šachista z Brna. Pamatuju si to dobře, dobrý den. Máš na to mladý, určitě ano. Dobře, tak já dám jinou informaci. Vaše dosavadní výhra činí... 5000. Dobře, chválím vás. Tak pane šachisto z Brna, abych se opravil na základě vašeho lehkého napomenutí, jak se máte, co děláte, odkud jste, to víme. Já jsem z Brna. Děkuju, to jsme si minule tady takhle povídali, vy jste se to hezky naučil. Ano, to jsem rád, že jste z Brna. Povídejte, co dál. Pracuji jako ekonom a baví mě sport. Jaký sport? Hraju šachy závodně, ale jsem schopný, rád dělám nějaké pohybové sporty i na rekreáči. Šachy hrajete na jaké úrovni? No, jsem kandidát mistra. No, prosím pěkně. A kdyby se dalo říct Karpov anebo Kasparov, koho byste zvolili vy? No to Kasparova. Dobře, děkuji vám, Mirku, ať se vám daří ve šťastné sedmičce. Děkuji. Jste tady podruhé, už jste jednou ukázal, že umíte, tak ať se vám daří i dnes. Pojďme dál, představíme vaši soupeřku a tou je paní Zdeňka. Dobrý den. Dobrý den. Co nám o sobě řeknete? Užívám si důchodu, jsem v důchodu. Ale teprve nedávno, bych řekl. Ne, už jsem 20 let v důchodu, ale byla jsem ve trojce, teď už mám rok svůj důchod. No vidíte, co vás baví, když jste důchodkyně, jak říkáte, tak máte asi zřejmě spoustu volného času. Ano nebo ne? Mám zahrádku malinkou, no a luštím křížovky, koukám na soutěže a tak. A která soutěž televizní je vaše nejoblíbenější? No teď sedmička, dřív to byla Tenka. Ježíš, děkujeme pěkně. Jsem byla a vyhrála. No vidíte, tak kdo ví, třeba dnes se bude také dařit a třeba také zvítězíte. Tomu nevěřím. Ale věřte si, jak se říká v moudré knize, věř a víra tvá tě uzdraví. Tak věřte a vaše víra vás posune k vítězství. Kdo ví, vítejte, paní Zdeňko. Děkuji. Další dáma, kterou bych rád přivítal, je paní Jana. Dobrý den. Dobrý den, tak jsem pražská naplavenina, jak se říká. Ano. Kořeny mám na Moravě, tata je také z Brna. A pracuju, i když už důchod klepe na dveře, jako koordinátor výlukové činnosti při stavbě nádraží, tunelů a mostů. Pane bože, koordinátor výlukových činností při stavbě mostů, nádraží a tunelů. Já to vím, ale prosím vás, vy se staráte o to, když se někde něco staví, tak vy tam děláte tu výluku. Tak, aby když koordinátor se tam pracuje, výluky aby při tam stavbě mostů a ještě něčeho. Ano. Už to nedám. Dobře, děkuji. Co vás baví, když jste koordinátorkou výluk? No tak vlastně jediný můj veliký koníček, který zabere veškerý čas, je péče o zraněná a nemocná zvířata. Máme sdružení na ochranu zvířat v krajní nouzi tady v Praze se sídlem na Praze 5, jestli to můžu říct. No to řekněte. Sbíráme nemocná opuštěná týrána zvířátka a potom máme umisťovací výstavy, když je vyléčíme a chceme, aby šli k novým majitelům. Teda, paní Jano, koordinátorko, vy máte pěkný život, vy se nenudíte. Vítám vás ve šťastné sedmičce. Děkuji. A mladým mužem, kterého představím teď, je pan Jakub. Dobrý den. Zdravím vás i diváky. Děkujeme pěkně, to jsme dlouho neslyšeli, takovýhle pozdrav. Co děláte, odkud jste? Dneska jsem přijel ze Strdouně, to je u Vysokého Mýta. U Vysokého Mýta? A jsem studujete? Gymnázia. Student gymnázia. Gymnázia kterého roku? Třetí ročník, příští rok budu maturovat. No prosím pěkně, jak se těšíte na maturitu? Dá se, myslím si, že se jistě všichni pobavíme. Čím se bavíte, Jakube, vy ve svém volném čase? Kromě četby knih bych řekl, že se rád věnuji cyklistice a výletům do přírody. Dobře, co nějaké děvče? V současné době ano. To je ale dobrá. Chvilku. A jak se jmenuje křestním jménem? Šárka. Šárka. Takže zdravíme Šárku. Víte co, tak Šárku pozdravte vy do vlastní kamery, tamhle, jak na vás mává pan kameraman, tak tam zamávejte na svou Šárku.
Jo, srdíčko, dobře jste to udělal. Tak teď už to máte do konce života. Vítám vás všechny, milé dámy, vážení pánové. My se už teď tady všichni známe, vy taky znáte naše dnešní soutěžící. V duchu můžete tipovat, kdo bude ten nejlepší, no a my se teď pustíme do soutěžení. Jsme tady proto, abychom soutěžili, proto se pustíme právě teď do dnešního prvního soutěžního kola. Jdeme na to. Která česká modelka byla vdaná za italského fotbalového brankáře Gianluigiho Buffona? Simona Krajnová, Taťána Kuchařová, Petra Němcová anebo Alena Šeredová? Miroslav dává Simonu Krajnovou a pak zde máme třikrát Dčko od Zdeňky, Jany a Jakuba, kteří tipují, že to byla Alena Šeredová. Mirku, asi ten fotbal nesledujete a to, co se děje kolem něj a ten modeling a ten showbiznis, netrefil jste to, Simona Krajnová to není. Je to Alena Šeredová. K tomu dodávám, že svatba byla v roce 2011 a po třech letech manželství se pár rozvedl. Tak to někdy v těch manželstvích chodí. Bod pro Zdeňku, Janu a Jakuba. Jedeme dál. Dvojka. Kde najdeme most vzdechů? V Paříži, v Tokiu, v Benátkách anebo v San Francisku? Třikrát Ačko. Miroslav, Zdeňka a Jana volíte Paříž a Jakub volí Tokio. Prosím vás, Jakube, dal jste Tokio. Proč Tokio? Bohužel mi to nebylo povědomí, jak jsem předpokládal, že by to mohlo souviset s východní kulturou. Most vzdechu, jakože oni vzdechají, ti Japonci trošku... Je to možný, je to takový nešťastný národ. Ale já si myslím, že on je to šťastný národ, ale velmi pokorný a velmi slušný. Ale nešťastný asi ne, to bych věděl o jiných velkých národech, které neoblívají štěstím a jsou na východ od nás. Ale pojďme dál. Tokio, vzal byste tam třeba svou šárku, když už jste to zvolil? Ale je to daleko, spíše ne. A kam byste teda tu šárku vaši vzal? Možná do Adršpach, spíše do okolí. Já spíše rád jsem po České republice. Dobře, já bych vám doporučil, abyste ji vzal do Benátek a víte proč? Protože tam je moc dechu. Přesně tak. A nebo můžete, když nechcete rociziny, nemůžete do Benátek nad Jizerou, tam je to taky hezký. Bod bohužel nikdo z vás nezískává. Most je 11 metrů dlouhý, byl vystavěn z bílého mramoru v roce 1574 a spojuje výslechovou místnost s blízkým vězením. Takhle to je. Je to most vzdechů a je v Benátkách. Otázka třetí. Co je to čepobytí? Mirek se na mě podíval, až jsem se vás teď skoro lekl. Je to, prosím vás, signál ke klidu nebo hospodská rvačka, za C oprava kolejnic anebo za D operace obratle. Čepobytí. Odpovídejte. Máme tam odpovědi třikrát Cčko, to znamená oprava kolejnic. Miroslav, Zdeňka i Jakub. Jana dává Dčko, operaci obratle. No tak kdyby to byla hospodská rvačka, tak by to bylo podle mě výčepo, bytí zřejmě. Tady nám chybí ta první slabika. Čepobytí, oprava kolejnic, jakože by čep... No Mirku, proč jste mi tam dal ty kolejnice? Jak... Co vás k tomu vedlo? To jsem zvědav, co z vás teď vypadne. To bych taky rád věděl. Dobře, takže jste tam prostě poslal tip. Poslal jsem tip. Dobře, děkuji. Zdeňko, proč byste dala ty kolejnice? Protože mi to přišlo tak nejlepší tam dát. Čepobytí, jsou tam čepy taky. By... Dobře, ve slangu by to mohlo tak být, ale není to tak. To naše čepobytí, na které se ptáme my, je signál ke klidu. To znamená Ačko. Čepobytí je vojenský termín pro signál oznamující konec denních aktivit, noční klid anebo večerní nástup. Bohužel, dámy a pánové, bez bodu. Jedeme dál, otázka čtvrtá. Co je to karma v buddhismu? Za A osud, za B zákon příčiny a následků, za C náhoda a za D božská vůle. Jakub, teď podle řeči svého těla
dal naprosto jasně najevu, že přesně ví, že Bčko, zákon příčiny a následku, je správně. Ostatně tuhle variantu jste zvolil jenom vy sám a taky to tak je. Jak jste na to přišel? No, znám to. To, co děláte, se vám vrátí. Dobře, ano, ano, zákon příčiny a následku. Karma je sanskrtský výraz, který doslovně znamená činnost nebo činění. Bod získává pouze Jakub, Mirek, Zdeňka a Jana. Bohužel tentokrát je bez bodu. Pojďme dál, otázka pátá. Nejmladší město v Česku vzniklo po druhé světové válce. Jaké toto město dostalo jméno? Čest Prácov, Dělníkov, Kahanov anebo Havířov? Čtyřikrát Dčko, Havířov. Vy se možná usmíváte, ale název vznikl z veřejné soutěže a vedle dalších se v ní objevily i návrhy použité v možnostech. To znamená Čest Prácov. Představte si, kdybyste bydleli třeba Květinová ulice 16, Čest Prácov. To zní zvláštně. Dělníkov, Kahanov, Havířov, si myslím, že z těchto variant je jednoznačně nejlepší a pro vás to znamená bod. Jen tak mimochodem, který slavný český hokejista je právě z Havířova? Pastrňák. No samozřejmě, Mirku, kdybych mohl, tak vám dám bod za pastu, za Pastrňáka. Skvělý to hráč. Pojďme dál, otázka šestá. Při olympijských hrách v roce 2024, to znamená v letošním roce v Paříži, překonal Armand Duplantis světový rekord ve skoku o tyči výkonem 625 cm. Kterou zemi tyčkař reprezentuje? Itálii, Norsko, Švédsko anebo Řecko? Mirek typuje Švédsko, Zdeňka tam posílá Norsko, Jana Itálii a Jakub zadé Řecko. Neschodli jste se, jeden z vás má pravdu. Já vám ještě neřeknu, kdo to je, ale zeptám se Mirka, ten vždycky tak hezky odpovídá. Mirku, Švédsko, proč jste tam poslal právě tuhle zemi třech korunek, tré koronor? No, protože si to myslím, že je ze Švédska. No, vy jste to dal dobře, jako. Je to Švédsko, ano, bod získáváte. Je sice narozený v USA, nicméně se rozhodl reprezentovat Švédsko. Jeho maminka totiž pochází z této země. Získáváte bod, Mirku. A jak to vypadá teď po šesté soutěžní otázce v rámci prvního dnešního kola? Mirek 2 body, Zdeňka 2 body, Jana 2 body, Jakub 3 body. Jste v lehkém vedení, ovšem teď rozhodne sedmá otázka, protože správná odpověď je za 2 body. Jdeme na to. Kde se budou konat příští letní olympijské hry? Los Angeles, Mnichov, Sydney anebo Barcelona? Je vidět, že se všichni orientujete, že máte oči a uši otevřené. Je to tak, je to správně. Je to za Los Angeles. Všichni získáváte body. No a jak nám to vlastně všechno dopadlo? Máme tady jednoho jasného postupujícího a to je Jakub. Kubo, gratuluju. Skvělá práce. No a pak musíme rozhodnout, kdo postoupí dál z našich soutěžících. Nebo spíš o tom, kdo nepostoupí, protože Mirek, Zdeňka a Jana mají 4 body. Znamená to jedno jediné. Právě teď nás čeká, kdo z koho. Teď rozhodne číslo jako odpověď, vůbec ne varianty A, B, C, D. Položím otázku a ten, kdo bude nejdál od správné odpovědi, bohužel nepostupuje. Otázka zní takto. Kolik pater měl první mrakodrap světa, který byl postavený v roce 1885 v Chicagu? Kolik pater? Rok 1885. Jste-li připraveni, prosím, odpovídejte. Nezapomeňte potvrdit, prosím. Máme to tam, máme jasné výsledky. Mirek typuje 11 pater, Zdeňka 258, Jana dokonce 554. Takový činžák mrakodrap si v roce 1885 vůbec neumím představit. Správná odpověď je 10.
To znamená, že nejblíž ke správné odpovědi o jedno jediné patro je Mirek. Na druhém místě Zdeňka. Jani, je mi to líto. Vy jste vystavila... 54. Vy jste vystavila nejvyšší mrakodrap, tak snad příště. Mám pro vás cenu útěchy, podívejte se na ní. Je to víno Sauvignon z vinařství Mádl, víno, o které se sám stará Staňa Mádl. To je cena útěchy pro vás. Prosím vás, Janičko, za půl roku k nám přijdete do Šťastné sedmičky. Naučím se do toho dobře ťukat a pak přijdu. To je základní předpoklad. Ostatně taky si to vždycky před každým natáčením zkoušíme. Tak pro příště. Jsme Děkuju rádi, vás. Že jste přišla, ale tu odpověď za půl roku ano nebo ne? Tak ano. Dobře, mějte se moc hezky, děkujeme za dnešek. Naschledanou. Děkuju, naschledanou. Sledujete Šťastnou sedmičku, my jdeme do druhého kola. I s vámi. To, co nás baví, jsou právě otázky v rámci Šťastné sedmičky. A víte co, já vám teď dalších 7 otázek nabízím. Vám pro zábavu a vám, milí soutěžící, abyste si to taky užili, ale hlavně, abyste získávali body. Otázka číslo 1. Jaká je maximální rychlost elektrokoloběžky, aby byla považována za kolo? 15, 20, 25 nebo 30 km za hodinu. Zkuste volit správně. Miroslav dává 25 km, Zdeňka 15, Jakub také 25. Mirku, proč jste dal 25 km za hodinu? Jel jste někdy na elektrokoloběžce? Víte, jak to sviští? Ano, vím, jak to jede 25 km za hodinu. Počkejte, vy jste z Brna, vy tam máte nějakou jinou rychlost, ne? Vy to tam posíláte trošku jinak, ne? Ne. Dobře, Zdeňko, vy tam dáváte 15. Není to příliš malá rychlost? Já jsem na tom ještě nikdy nejela, tak nevím, to neznám. Dobře děláte, že jste na tom nejela, ono to je velmi, velmi nebezpečné. Zvláště, když člověk něco požije, pak nemá helmu, pak to dopadne špatně. A navíc ta rychlost, aby elektrokoloběžka byla považována za kolo, je poměrně vysoká. Je to 25 km za hodinu. Pokud má elektrokoloběžka rychlost vyšší, taková edukativní část Šťastné sedmičky, jedná se o malé motorové vozidlo. Tak to je. Body získávají pánové Jakub a Miroslav. Gratuluji. Pojďme dál, otázka druhá. Která česká zpěvačka je známá svým albem Ta o mně? Buď to je Lucie Bílá, nebo Eva Farna, nebo Aneta Langerová, anebo Monika Absolonová. Ta o mně. Miroslav dává Evu Farnou, Zdeňka Moniku Absolonovou, Jakub Anetu Langerovou. Nikdo z vás nedal Lucí Bílou. Víte co, já to vezmu odjinud a začnu od Jakuba, pak prosím všichni odpovídejte. Vaše nejoblíbenější zpěvačka česká, Jakube. Já bych řekl, že Eva Farna. Eva Farna, dobře, Zdeňko. Já bych řekl, Lucie Bílá. Dobře, přesto jste ji nedala, protože jste byla přesvědčena, že ta u mě je Monika Absolonová. A Mirku, vy... Kubišová. Marta Kubišová, překvapujete mě. Skvělá to zpěvačka, velká dáma, statečná žena. Vy jste odpověděli B, D a C. Ani jedna z vašich odpovědí není správná. Jste bez bodu. Ta o mě. Lucie Bílá, jednoznačně. Pojďme dál, otázka třetí. Jak se nazývá poslední bod sportovního utkání, například v tenisu či volejbalu? Stretchball, matchball, bridgeball, čobol, tobol. Já se nevím, že někdo z vás nedal čobol a tobol. Zdeňko, vy jste dala stretchball. Hrála jste někdy tenis nebo volejbal? Ne. Tak proto jste dala stretchball. Jsem rád, že nikdo nedal čobol, tobol. Bridgeball to jsem párkrát zažil, když jsem prohrál v tenise. Správná odpověď je za B, je to matchball. Body získávají pánové Jakub a Miroslav. Pojďme dál, otázka čtvrtá. Čemu se říká obrtlík? Může to být za A druh psa, za B židlička, za C otočná klička, anebo za D malý kluk? Obrtlík. Miroslav židlička, Zdeňka dává druh psa a Jakub otočnou kličku. Kubo, viděl jste někdy otočnou kličku, které se říká obrtlík? Ne, neviděl, ale já jsem, musím přiznat, že jsem v životě neviděl nic, že mu by se dalo říkat obrtlík. Nebo o tom minimálně nevím.
Děkuji za naprosto skvělé vysvětlení. To znamená, že ta otočná klička, kterou jste označil, to je prostě střelba do prázdna. Přesně tak. Takhle jste zavřel oči, takhle jste tam vystřelil jednu variantu. Je to tak? Ano, a doufám, že jsem se trefil. Jasně, že jste se trefil. Proto se vás taky ptám, Kubo. Výborně, vy sám jediný. A takhle na prázdno. Jedná se o jednostrannou otočnou kličku, která je přišroubovaná k podkladu. Správná odpověď za C. Pojďme dál. Jeden bod pro Jakuba, teď otázka pátá. Ve které části Velké Británie je proslulé jezero Loch Ness? V Irsku, ve Walesu, v severním Irsku, ve Skotsku? Já doufám, že teď bude Zdeňka skórovat, protože zatím vám to nevyšlo. Zatím asi nejsme na té správné vlně, abyste získávala body. Teď jste dala Skotsko. Myslíte si, že to je správně? Víte to nebo typujete? Typujete. Teď to vyšlo. Ano, je to ve Skotsku. Jezero Loch Ness je druhým největším jezerem ve Skotsku, ale díky své hloubce je objemově největším ve Velké Británii. Dostáváme se k předposlední otázce tohoto soutěžního kola. Tato otázka má číslo 6. Kde se narodil svatý Jan Nepomucký? V Prachaticích, v Pomuku, v Písku anebo v Plzni? Teď vám jistě běželo hlavou. Chtějí nás zmást? Proč tam dali právě tyto varianty? Nepomucký, Pomuk, Prachatice, Písek, Plzeň. Jakube, vy jste dal ten Pomuk? Protože si myslím, že to vím. Dobře. Mirku, Písek? Taky si myslím, že to vím. Dobře, tak ještě Zdeňko, vy si taky myslíte, že to víte, že to bylo taky v Prachaticích. Dobře, tak prosím vás, jediný z vás, kdo má pravdu, kdo se může opřít o toto své tvrzení, je ten, kdo zvolil Bčko, a to je Jakub, skvělá práce, Kubo. Jan Nepomucký se narodil kolem roku 1340 v Pomuku. V roce 1384 byl Pomuk sloučen se sousedními Přesanicemi a přejmenován na Nepomuk. Bod získává Jakub, a jak to vypadá po šesté otázce před tou poslední sedmou, která je za dva body, která může stále rozhodnout? Miroslav 3 body, Zdeňka 1 bod. Jakube, excelentních 5 bodů. Gratuluju. Otázka sedmá. Jak dlouho bude podle Švejka trvat válka ve filmu Poslušně hlásí? 15 let, 5 let, 30 let anebo 40 let? Shodujete se na C-čku, to znamená, že máme naprosto jasně rozhodnuto o tom, kdo postoupí a kdo nepostoupí. 30 let... To byste tomu dali. 30 let to určitě nebylo. Jen tak mimochodem nesoutěžně, kdo hrál dobrého vojáka Švejka právě v tomto filmu? Rudolf Rušínský. Naprosto skvostně Rudolf Rušínský, a on v této postavě typoval za A 15 let. Správná odpověď za A, nikdo se netrefil. Jak dopadlo dnešní druhé soutěžní kolo? Miroslav 3 body, Zdeňka 1 bod, Jakub 5 bodů. Zdeňko, co nám to děláte? 1 bod, teď to nevyšlo, ale já mám pro vás cenu útěchy. Víno z vinařství Mádl od Stani Mádla, Sauvignon. Věřím, že vám bude chutnat. Užila jste si to, bavila jste se. Bavila. Děkujeme pěkně, za půl roku se tady vidíme. Vidíme. Těším se, nashledanou. Taky, mějte se nashledanou. Dobře. Prosím vás, s vámi se neloučím, my pokračujeme dál. Před námi je teprve třetí soutěžní kolo. A to jsme ve šťastné sedmičce. Sledujete šťastnou sedmičku, a pokud si to chcete zkusit s námi přímo tady ve studiu, což osobně doporučuji, tak to zkuste. Můžete se přihlásit hned dvěma způsoby. Ten první, rychlý, efektivní, je přes telefonní číslo, které vidíte na obrazovce tady dole, 725 882 847. To je číslo přímo do naší produkce, do kanceláře, k počítači, na stůl. Tam to zvede naše produkční a postará se o vás. A nebo to zkuste na ten počítač, který je v té samé produkci. Tam to můžete zkusit přes internetovou adresu www.barandov.tv/šťastná7. Plňte formulář, odešlete a věřím, že se tady společně setkáme. Před námi je dnešní třetí soutěžní kolo, které je určeno pro vás doma u televizních obrazovek, ale především pro pana Mirka a pro Jakuba. Pánové, užijte si to, jdeme na to. Otázka první.
Na čem si pochutnáte, když si dáte syrnicu? Polévka s olomouckými syrečky, nebo kysaná ovčí smetana, nebo drožďová polévka se sýrem, anebo sýrová omáčka? Tak Mirek tam dává kysaná ovčí smetana, Jakub dává drožďovou placku se sýrem. Kubo, jedl jste to někdy, tu drožďovou placku se sýrem, co typujete? Já se omlouvám, že se musím zopakovat, ale pokud ano, tak jsem o tom nevěděl. Dobře. Mirku, vaše kysaná ovčí smetana, vy jste okusil? Ne. Ne. Pánové, syrnice není ani jedno, ani to druhé, co jste typovali. Je to polévka s olomouckými syrečky. To znamená varianta A, jste bez bodu a o tuto pochoutku zatím přicházíte. Hanácká syrnice je lehká letní polévka s místní specialitou. A to jsou právě skvělé božské tvarůžky. Pojďme dál, otázka druhá. Jak se jmenoval hlavní paduch ve filmovém westernu Sedm statečných z roku 1960? Toto letí. Foster, Calvera, Manuel anebo Forrest? Tak mě napadá, Jakube, jestli jste tento film viděl. Vy jste poměrně mladý a když se tento film natočil, tak se možná ještě vaši neznali. Já bych řekl, že ještě nebyl ani narození. I to je možné. O filmu jsem slyšel, ale bohužel jsem ho neviděl. Takže Calvera je váš jednoznačný tip. Dal jsem si to nejvíce tvrdé jméno, co mě tady napadlo. Dobře, to by se tvůrci divili, že jste to trefil naprosto přesně stejně tak jako Mirek. Ano, byl to Calvera. Fantasticky. Bídáka Calveru hrál Elie Wallach. Byla to jeho první a patrně nejznámější velká filmová role. Bčko je správná odpověď, čím padouchem byl Calvera. Otázka třetí. Kdo nebo co je Karakal? Africká poušť, stavební prvek, bahnitá kaluš anebo šalma, pánové? Volte správně. Nemám, co bych dodal, ano, pánové, výborně. Karakal je středně vysoká divoká kočka. Zajímavostí je, že dokáže vyskočit více než 3 metry a chytat ptáky ve vzduchu. To je šelma, které se říká karakal. Pro vás, pro každého, to znamená zisk jednoho bodu. Pojďme dál, otázka čtvrtá. Jaký je největší rybník v kraji Vysočina? Dalešický rybník, Vír, Velké Dásko, anebo Čepí? Rybník má rozlohu 206 hektarů, téměř celý leží na území obce Polnička. Z rybníka odtéká řeka Sázava. A jméno tohoto rybníka je... Dobře, Mirku, dobře, Jakube. Velké Dásko, chlapi, výborně, získáváte bod. Otázka pátá. Z Vysočiny se přesouváme úplně někam jinam. O Klokočí se zpívá. Je to jméno vesnice. Co to ale Klokočí je? Co to Klokočí znamená? Buď je to široký pásek, nebo rostlinné semeno, nebo modlitební knížka, anebo vlasová ozdoba. Klokočí. Ono se zpívá v té známé písničce Po babičce. Znáte to? Jakub ne. Mirku, vy to neznáte? Ne. Tak to se posuneme dál, divadlo Semafor. Prosím vás, klokočí jsou semena keře klokoč. V minulosti se z nich vyráběly růžence. Pánové, tentokrát je nic, nula, pojďme dál. To asi proto, že neznáte tu písničku pana Suchého. Otázka šestá. Která herečka byla manželkou akčního hrdiny a producenta Toma Cruise v letech 2006 až 2012? Buď Katie Holmes, Nicole Kidman, Penelope Cruz, anebo Cameron Diaz. Všechno jsou to krásné dámy. Tom Cruise má vkus. Dvakrát volíte Bčko Nicole Kidman. Pánové, a oba dva jste nám sedli na led. Máte sice pravdu, ale my jsme se ptali v letech 2006
až 2012. Tahle krásná australská herečka, tedy Nicole Kidman, kterou vy volíte, byla jeho manželkou v letech 1990 až 2001. Herečkou a manželkou byla Katie Holmes a bylo to v roce 2006 až 2012. Tak jste se nechali nachytat. Otázka šestá. Jak to vypadá před tou poslední sedmou? Výjimečná plichta. Oba dva pánové mají 3 body. Pojďme na sedmou otázku, která možná rozhodne. Která země má hlavní město Addis Abeba? Sierra Leone, Kapverdy, Čad anebo Etiopie? Addis Abeba. Kde pak je? Jakub i Mirek s úsměvem tam dali Dčko, tedy Etiopie. A pánové, to je správně. Etiopie se nachází na území s nejstarším lidským osídlením. Končí nám třetí soutěžní kolo a máme tady plichtu. To znamená, že teď se bude rozhodovat v rámci naší soutěžní otázky, kdo z koho. Je zde otázka, kdo z koho. Teď se rozhodne, kdo postoupí do finále, kdo bude hrát o jackpot, kdo bude hrát o peníze. Pánové, otázka zní takto. Finsko je zemí, jak se říká, tisíců jezer a ostrovů. Kolik ostrovů uvádí? Popřemýšlejte, jakmile začne hrát hudba, odpovídejte. Prosím, teď. Kdo bude blíž, postupuje. Pánové, oba dva jste potvrdili, odpověděli jste, takže číslo tam je v systému, to znamená první krok jste udělali správně. Opakuji otázku, Finsko je zemí tisíců jezer a ostrovů. Kolik ostrovů uvádí? Miroslav dává 7 000, Jakub 2 000. Správná odpověď je, pánové, chyťte se prosím pěkně pevně svých židlí, protože správná odpověď je 179 tisíc. Jakube, je mi to líto, byl jste o 177 tisíc vedle. Mirek byl pouze o 172 tisíc ostrovů vedle. Milý Jakube, je vám 18? 19. Jo, takže můžete. Já jsem se musel zeptat, jste ještě studentem gymnázia. Mám pro vás tady cenu útěchy. Je to sedmička, která patří jednoznačně ke šťastné sedmičce. Víno z vinařství Mádl od Stani Mádla. Cena útěchy pro vás. Jakube, všechny jste nás velmi mile překvapila. Budeme rádi, když za prvé budete pozdravovat vaši maminku a přítelkyni Šárku. Dobře. Ano. A za druhé přijdete za půl roku? Rád bych. Budeme velice rádi. Já doufám, že přijdete, to už bude po matuře. To už budete spokojeným dospělým mužem se zkouškou z dospělosti a to se vám bude dařit. Moc vám děkujeme. Užil jste si to? Určitě. Byste skvělý. Moc vám děkujeme. Naschledanou. Jedeme dál. Nikam neodcházejte. Šťastná sedmička za několik málo okamžiků nabídne dnešní finále. Je to tady, dočkali jsme se, propracovali jsme se do finále. Právě teď začíná hra o jackpot, který má hodnotu 9777 korun českých. A kdo bude hrát o jackpot? Ne, já to nebudu. Ani vy. Dnes to bude jeden jediný muž, který zvítězil ve šťastné sedmičce a je to pan Miroslav. Mirku, vítám vás v tomto finále. Jste připraven? Ano. Úplně kompletně na všechno? Na všechno ne. Ale připravená. Dobře. Vaše dosavadní výhra činí, pamatujete si to? 5 000. Výborně, 5 000 korun. Tak pojďte prosím pěkně tuto částku podstatným způsobem navýšit. Jdeme na to? Jdeme na to. Výborně, začíná finále, hrajeme o jackpot, otázka 1. Jak se jmenuje hit zpěváka Pokáče, kde zpívá o kočce? Kočka s errorem, kočka v domě, kočka v okně, mám doma kočku. Čuknete to tam? Uf, už jsem se lek, že to nedáte. Posloucháte Pokáče? Neposlouchám, ale občas slyším. Občas se to k vám dostane, takže ano. Odpovídáte mám doma kočku a to je správně. Za 1 000 korun. Zpívá mám doma kočku, mám ji rád, je to skvělý, co? Kamarád. Jasně, jednoznačně. Otázka číslo 2. Když budete chtít navštívit Papete, do kterého oceánu se musíte vydat? Do Atlantského, do Severního ledového, do Tichého, anebo do Indického? Papete. Tichý oceán. Jste si jistý touhle odpovědí? Ostatně už to změnit nemůžete. Opravdu je to tichý?
A mám takový pocit, že ano. Máte dobrý pocit, ano, je to správně. Odpověď je za 1000 korun. Papete je hlavní město francouzské Polynézie, zámořského společenství Francouzské republiky v Tichém oceánu. Gratuluju. Výborně, jen tak dál. Otázka třetí. Ve kterém městě má sídlo německý fotbalový klub Schalke 04? Hamburg, Dortmund, Gelsenkirchen anebo Leverkusen? Céčko, Gelsenkirchen je správně. Získáváte to. 04 v názvu klubu ze severního Porýní Vestfálska je dáno rokem založení, to je rokem 1904. Gelsenkirchen, to je správná odpověď. Zase získáváte 1000. Skvělá práce. Otázka čtvrtá. Ve starověké Mezopotámii měli speciální bohyně pro alkoholické nápoje, zejména piva. Jak ji nazývali? Buď Inanna, nebo Ninkasi, nebo Ashuk, anebo Poshuk. Dáváte Ashuk. Tahle varianta není správná. Bohužel, správná odpověď je Ninkasi. To znamená Bčko. Ninkasi ochraňovala opilce na jejich vrátkých a vrávoravých cestách domů. Dochovaný chvalospěv na Ninkasi dokonce obsahuje nejstarší recept na výrobu piva. Je mi to líto. O jackpot už teď hrát nebudeme, ale stále tady mám ještě pár tisícovek a doufám, že ty budou vaše. Otázka pátá, pojďme na to. Kolik sekund je v jedné hodině? 36 tisíc, 6 tisíc, 60 tisíc, 3 600. Odpovídejte. Dečko, naprosto přesně, já jsem to na vás dost vychrlil, ale jak jste si to spočítal, jak to šlo ta rovnice vaše? 60x60. Naprosto přesně, správná odpověď? Ano, Dečko. 3600, tak. Nebo taky Dečko, jednoznačně máte pravdu, výborně, chválím vás, Mirku. Další 1000 pro vás, skvělá práce. Jedeme dál, otázka šestá. Jak se jmenuje nejsevernější německý ostrov? Buď Sylt, Usedom, Fenman, anebo Nordstrand. Sylt, jste si tím jistý? Nejsem úplně si jistý tím Syltem. Proč jste ho dal, ten Sylt? No, mám taky pocit, že tam byly staroslované, že tam bylo nějaké hradiště. Ale nejsem si úplně tím jistý. Ale zgute, děláte mi radost. Ano, je to správně, je to Sylt. Já vás zlehka destabilizoval. Chtěl jsem vás vidět v netbalkách a to se mi nepodařilo, protože jste mě překvapil svými znalostmi. Poslouchejte dobře. Nejsevernější ostrov Německa je známý pro svá turistická letoviska a také pro 40 kilometrů dlouhou písečnou pláž. Hezky nám to do sebe zapadá. Gratuluju. Tisícovka je vaše. Ještě bych vám ubral, ale to se nestane. Otázka sedmá, poslední v rámci dnešní šťastné sedmičky. Sledujete finále. Čím se při lovu liší čáp bílý od volavky? Loví pod vodou, loví za letu, loví za chůze, loví jen v páru. Odpovídejte. Čím se liší čáp bílý od volavky? Vy jste dal odpověď za C, to znamená loví za chůze. A to jste naprosto přesně trefil. Je to tak, je to správně. Je to za 1000 korun další správná odpověď. Mirku, já vám tleskám, já vás blahořečím, já vám gratuluju. Máte za sebou další finále. Sice to nebyl jackpot, ale já si myslím, že ten výčet správných odpovědí je velmi dobrý. Jak jste spokojen vy se svým vlastním výkonem? Jako, nejsem až na finále, tam to bylo dobré. Dobře, děkuju pěkně. Tak pojďme hezky postupně. Vaše dnešní výhra činí? 6000. 6000.
jedna jediná otázka, měl byste jackpot. Vaše dosavadní výhra činí, když si to spočítáte? 11 tisíc. Naprosto přesně, máte jedničku z matematiky, 11 tisíc korun. To jsou vaše peníze, ty vám nikdo nesebere. No a taky jste nám navýšil jackpot a ten má nyní hodnotu 10 777 korun českých. Dostáváme se ke konci, jsme ve finále. Mirku, děkuju, výborná hra, příště přijdete? Ano, přijdu. No tak já se na vás těším, mějte se dobře, nashledanou. S vámi se také loučím a pamatujte na jedno zásadní. Když nejde o život, však víte. Nashledanou.